Tak já předpokládám, že asi můžeme začít, že všichni, kteří jste tady chtěli být, takže jste tady. Já vás vítám na našem semináři, který se jmenuje uh, Homosexualita ve světle písma. Jsem moc za to, že jste přišli. Myslím si, že je to velice důležité téma, které uh, před sebou máme. A uh, jsem rád, že se nad ním můžeme zamýšlet i toho dnešního dopoledne. Já se jmenuji Radek Kolařík, jsem kazatelem ve sboru Křesťané Kuřim, což je kousek od Brna. A mám tady sebou jednoho z našich členů, Jerota Garzu, od kterého za malou chvíli uslyšíme svědectví a my potom máme trochu otázek a odpovědí a případně, jestli vy budete mít nějaké otázky, tak je rádi uslyšíme i od vás. A ten plán na to dnešní ráno je, že já mám vyučování, které bude zhruba 45-50 minut v lepším případě dlouhé. A potom Ger budeme mít svědectví, potom otázky, odpovědi a do té hodiny a půl, která je před námi, tak bychom se rádi vlezli, abyste mohli utíkat na oběd. Tak já se s vámi pomodlím a potom se vrhneme do těch věcí, které jsou před námi. To je plán, který máme. Jenom jestli máte tušky nebo papír nebo Bible, tak se vám určitě budou hodit. Já s vámi chci projít několik biblických pasáží, které jsou naprosto stěžení. Nechci tady mluvit z nějaké své vlastní autority, protože nemám, nemám, co bych vám sám za sebe řekl, nemám, nemám žádnou autoritu sám za sebe jediné, o co já se mohu opírat, to jediné autoritativní toho dnešního rána je písmo. A tak pokud chcete, aby tenhle ten seminář pro vás byl maximálně nápomocný i mezi vašimi přáteli, tak jak budete o těchto věcech přemýšlet, případně možná hovořit s lidmi, kteří s těmito věcmi zápasí, možná sami jste někdy pokoušeni i v tomhle tom směru, tak věřím, že když si napíšete ty věci, o kterých budeme mluvit, minimálně ty biblické odkazy, ke kterým se můžete vracet, tak to bude jenom dobré. No tak, pane Bože, odčenáš, mi ti nyní svěřujeme ten čas, který je před námi. Chce, chceme tě oslavit i v tenhle ten moment, chceme tě oslavit skrze to, že se budeme dívat do tvého slova, budeme zkoumat, co tvé slovo říká o homosexualitě. Chceme zkoumat, co tvé slovo říká o těchto věcech. A chceme, aby si proměňoval naši mysl, tak jak jsme masírování a bombardováni ze světa nejrůznějšími lžmy a věcmi, které nejsou pravda, my chceme znát tvoji pravdu, my chceme stát na tvé pravdě, my toužíme potom, aby tvá pravda učinila mnohé svobodnými od hříchu, ve kterém žijí, aby mohli vidět tu naději, která je v Pánu Ježíši Kristu, že v něm mohou žít naplněné životy, uspokojené životy, které jsou ve vztahu s ním. Hospodine, děkujeme za tvoji milost, děkujeme za to, že jsi nás vykoupil z nejrůznějších hříchů a z nejrůznějších míst a z nejrůznějších věcí, ve kterých jsme žili. Děkujeme za to, že když jsme ti neměli co nabídnout, když jsme byli daleko od tebe, když jsme utíkali od tebe, ty jsi přišel v Pánu Ježíši Kristu, aby si zemřel za nás hříšné. A hospodine, my ti děkujeme za tvoji milost a prosíme tě o to, aby tak je to dnešní kázání, ten seminář svědectví čerota, aby bylo nápomocné k našemu porozumění této problematiky, abychom tyto věci viděli tvým zrakem. Za to tě prosíme ve jménu našeho drahého spasitele, Pána Ježíše Krista. Amen. Amen. A to téma, které je před námi, je obzvláště důležité pro váš sbor. Je důležité pro vás, pokud jste rodiče, pokud jste děti, pokud máte nevěřící přátele, pro zmatené bratry a sestry Pánu Ježíši Kristu. To téma, které je před námi, je naprosto důležité, protože, jak jste samozřejmě zaznamenali, žijeme v době, která je naprosto pohlcená hnutím LGBT, propagandou LGBT. Nejrůznější pořady, nejrůznější skupiny, nejrůznější lidé se vyslovují o tom, jak je vlastně v pořádku. Žít nevázané sexuální životy s kýmkoliv, kdekoliv, jakkoliv, a je to vlastně o tom, Uh, že si můžeme dělat cokoliv chceme. Já bych velice rád zdůraznil na začátek tohoto semináře, že tohleto kázání z mojí strany není výsměchem, uh, není urážkou lidí, kteří zápasí uh, s homosexuálním pokušením, s homosexuálními touhami. Uh, mým cílem není se jim vysmívat, mým cílem není na ně ukazovat prstem nějakým hanlivým způsobem. Uh, já ve své rodině, v nejbližším okolí, uh, máme uh, manželský homosexuální pár. Stýkáme se s nimi, milujeme je, sdílíme s nimi Krista. Nemám problém v tom, aby moje děti byly s nimi, abychom měli spolu někam na výlet. Máme je rádi, ale oni potřebují slyšet, co říká písmo o tom. V našem sboru bylo několik lidí, kteří přišli, kteří zápasili s homosexuálními touhami. Máme je rádi, sdílíme s nimi krista. Chceme je biblicky vést tom, co písmo říká o těchto věcech. Znám lidi, mám ve svém lidi okolí, které Pán Bůh vykoupil z homosexuálního způsobu života. Stejně tak jako mnoho lidí vykoupil z heterosexuálních tužeb a, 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 a hříšných tuch v tomto směru. To znamená, mým zájmem je, abychom dnešního rána. Porozuměli, co říká písmo, abychom mohli dobře reagovat na to, co nám říká kultura, abychom to viděli skrze filtr a skrze brýle písma, abychom rozuměli tomu, co je pravda, abychom mohli ukázat na boží dobrý plán, který má pro své znovu zrozené lidi, abychom dali také naději těm, kteří zápasí, ať už mezi námi křesťany, pokud někdo zápasí s těmito pokušeními, tak aby měli naději, aby věděli, kde hledat odpovědi a, a kde je ta jediná naděje v Pánu Ježíši Kristu. A, a pokud máte Nevěřící kamarády, přátelé, kteří žijí nebo koketují s tímto způsobem života, tak abyste je mohli v lásce konfrontovat s tím, co říká Boží zákon, proto aby mohli být vykoupeni ze svého hříšného způsobu života. A tak ta otázka homosexuálních vztahů, když přijde na ty vztahy, které jsou praktikované, které jsou žité, je v první řadě otázkou autority. Není to tak? Kdo má autority říci, jak se věci mají? Je to politik, je to herec, je to zpěvák? Kdo má autority? Rozsoudit, co je správné, kdo rozhodne, co je vhodné, co je morální, co je, co je dobré a jak můžeme žít naše intimní životy. Uh... My jsme stvořeni pánem Bohem. Když se podíváte do Ganeze z první kapitoly, tak uvidíte, že jsme stvořeni Bohem. Je to boží vesmír. Bůh je ten, který stvořil manželství, Bůh je ten, který stvořil intimitu, Bůh je ten, který stvořil sex, Bůh je ten, který stvořil všechny ty věci, které jsou kolem nás. A tím, že je to jeho vesmír, tím, že my jsme jeho stvořením, tím, že intimita je jeho darem do manželství, potom je to on jako zákonodárce, který je tou nejvyšší a jedinou autoritou, který má právo říkat, jak se věci mají v těch mezilidských. Uh, v stazích je to Bůh, který určuje, jak se všechny tyto věci mají. A tak je to právě v Bibli, do které my se podíváme, do jeho slova, autoritativního slova, neměného slova, věčného slova, dobrého slova, neomylného slova, dostatečného slova, kde máme zapsanou jeho vůli, a kde nám pán Bůh ukazuje, jak chce, abychom žili i v intimnosti, jak chce, abychom žili s naší sexualitou, kterou stvořil, a jak máme v těle těch věcech ho oslavit. A tak ta otázka je, jestli je homosexuální vztah hříchem, ze kterého je potřeba činit po. Opustit ho a mít odpuštěno pánem Bohem a, a jít za pánem Bohem mimo ten homosexuální vztah? A nebo? Pokud máte homosexuální vztah ve správném kontextu s trvalým závazkem vůči té druhé osobě, tak potom ho můžete oslavovat, můžete se z něj radovat, můžete ho podporovat a můžete ho schvalovat. Protože i mezi našimi liberálními přáteli byste uslyšeli, že jsou případy homosexuálních vztahů, kde je ta homosexualita praktikována, kdy to hřích není, kdy je to v pořádku když se opravdu mají rádi, když k sobě mají ten plnohodnotný celoživotní závazek. A tak my se chceme podívat na to, co říká písmo, ne na to, co říká kolařík z Kuřimi, ne na to, co říká, říkají naše liberální přátelé, už vůbec ne na to, co říká svět, který je ztracen, který nenávidí Krista, který nenávidí Boha, který žije v opovržení vůči Bohu, ale na to, co říká písmo. Tak ta první pasáž, kam si myslíte, že bude první pasáž, kam vás jsme, jsme ji dneska zmínili na začátek. Půjdeme na začátek. Kniha Genesis je jedinečnou historickou knihou, která nám vypráví historický záznam toho, jak jsme se zde vzali, že jsme stvoření Pánem Bohem 6.24 hodinových dnek, které po sobě navazovaly bez žádné propasti, bez žádné prolevy před zhruba 6 tisíci lety a věda a vesmír, který je kolem nás, to jedinečným způsobem dokazují. V Genesis první kapitole a druhé kapitole máme záznam stvoření člověka. Všimněte si ve 27. verši první kapitoly knihy Genesis Bůh stvořil člověka ke svému obrazu, stvořil ho k obrazu božímu, stvořil je. Pamatujete? Jak je stvořil? Muže a ženu je stvořil. Bůh je požehnal a řekl jim pločte a množte se a naplňte zemi. A ve druhé kapitole, v 18. verši, i řekl: Hospodin Bůh, není dobré, aby byl člověk samotný, učiní mu pomoc jako jeho protišek. A to slovo protišek bude pro nás velice důležité. Genesis 2. kapitola 20. až 24. verš. A člověk pojmenoval všechen dobytek a nebeské ptastvo, i všechnu polní zvěř, ale pro člověka se nenalezla pomoc jako jeho protišek. Pamatujete, pan Bůh stvořil Adama z prachu země, vdechl do jeho chřípí, života a přivedl před ním všechny zvířata a Adam je všechny pojmenoval, a, ale, ale nenašla se tam pomoc jako jeho protějšek. Nebyl nikdo, kdo by byl ze stejného těsta, nebyl nikdo, kdo by byl stvořen k božímu obrazu a kdo by mu mohl být tím protějškem. A tak hospodin Bůh uvrhl na Adama hluboký spánek a zatímco spal, vzal jedno z jeho žeber a to místo uzavřel masem. Hospodin Bůh vyboroval žebra, které vzal z člověka ženu a přivedl ji k člověku. A člověk Řekl, teď je to kost z mých kostí a maso z mého masa. A bude se nazývat ženou, protože byla vzata z muže. Proto muž opustí svého otce i svou matku. A co? Přilne, máte otevřený Bible? Klidně, klidně odpovíte. Já se ptám, abyste odpovídali. Přilné ke své ženě a budou jedno tělo. A tak si všimněte několika věcí, několika naprosto důležitých a klíčových věcí, které v tomto textu máme, když se podíváme do záznamu Božího stvoření muže a ženy. A v té druhé kapitole, 21. verši, my vidíme, že Bůh stvořil ženu tak, aby doplňovala muže. To je to, co znamená to slovo protějšek. Bůh bere jedno Adamových žeber, aby mu vytvořil pomoc, která mu bude protějškem. V čem je žena jedinečná jako Adamův protějšek? V čem je žena jedinečná jako Adamův protějšek? V tom, že je stejná jako je on, oba dva jsou stvořeni k božímu obrazu, oba dva jsou lidé, oba dva mohou oslavovat Boha, oba dva mohou přemýšlet, oba dva mohou tvořit, oba dva mohou milovat, oba dva mohou nenávidět to, co pán Bůh nenávidí. Je stejná jako on, je vzata z jeho žebra, oba dva jsou lidé, ale zároveň je odlišná od muže. Všimli jste si toho někdy, kluci, že holky jsou odlišné od muže? No, že? Chvála pánu bohu za to. A jsou odlišné od muže anatomicky, proto aby všechno v manželství fungovalo tak, jak má, tak, jak je to míněno pánem bohem. A je odlišná i ve svém, i ve svém vnitřku. A tak Adam se raduje, že Eva není zvířetem, že? Adam, Adam rozumí tomu, že zde je někdo, kdo je na tom stejně jako já, a kdo, kdo je ze stejného těsta, kdo byl stvořen božímu obrazu jako já, ale kdo není jako já, protože to by nebylo úplně, úplně podle toho božího záměru. Raduje se, že Eva není zvířetem, raduje se, že Eva není mužem, ale že je protěžkem, který je stejný, ale přesto jiný. Stejná, Stejný protěžek je to v tom, že je to člověk, ale je jiná, protože je doplňující, má, má, má trochu jiné tělo, její rozmnožovací pohlavní orgány fungují trochu jinak, je, je doplňující. Ta druhá věc, která je velice důležitá, je, že mají jednotu v jednom těle. Předpokládá dva, ta jednota v jednom těle, která je zde zmíněna, předpokládá právě dva lidi opačného pohlaví. Jedno tělo směřuje k tomu intimnímu spojení a je to jedinečné propojení dvou osob pohlavními orgány, které zapadají do sebe. A tak máme seminář ohledně homosexuality, budeme mluvit o sexualitě, budeme mluvit o intimnosti, doufám, že tím způsobem, že se nikdo nebude muset stydět a červenat, ale, ale jsme mezi dospělými, jsme mezi křesťany a je potřeba otevírat i tuto otázku. A tak, když máme jednotu v jednom těle a přijde na manželství a přijde na spojení muže a ženy, tak všechny věci do sebe krásně zapadají. A vy víte, co, co tím myslím. To je, jak to pán Bůh stvořil, to je, k čemu stvořil naše orgány, aby mužský orgán zapadl do ženského orgánu, aby spolu měli tu jedinečnou intimitu. A tak žena byla vzata z muže, byla oddělená od muže, ale všimněte si, že Božím plánem je, aby byla navrácena k muži, aby byly opět jednotními. A to je, to je i v tom spojení těla. Za třetí, pouze dva lidé opačného pohlaví mohou naplnit Boží příkaz. Co bylo tím Božím příkazem, který dal Adamovi a Evě? Plodit se a množit se, že? A k tomu, abyste se mohli jako lidé plodit a množit a naplnit zemi, tak potřebujete dva lidi, kteří jsou stejného těsta, kteří jsou oba stvoření k božímu obrazu, ale ale kteří jsou jiní a to je přesně to, co vidíme u Aramaevy. Proč není dobré pro muže, aby byl sám? Protože sám nemůže odrážet boží stvořitelský charakter v tom, že by, by tvořil, v tom, že by se reprodukoval. S jiným mužem by Adam nemohl naplnit boží příkaz. Není to tak? I v dnešní době, když máte homosexuální páry, ať už mužské nebo ženské, tak stejně potřebují pomoc někoho jiného. Že muž s mužem nemohou mít děti. Žena s ženou nemůže mít děti, to je, to je do očí bíjící, to je to je jasné, mělo by to být všem zřejmé. A tak uh, Bůh přikazuje, pojďte se a množte se, a když máte muže a ženu, kteří jsou v tom svazku, tak uh, ve většině případů k tomu bude docházet. Samozřejmě někteří muži nemohou mít děti, některé ženy nemohou mít děti, my tomu rozumíme, ale, ale božím záměrem, božím plánem je, že z mužského a ženského svazku vznikají děti další potomci Adamovi, ale homosexuální svazky vedou pouze ke smrti. Věděli jste to? Homosexuální svazky vedou vždycky pouze a jedině ke smrti. Obarva dva umřou stejně tak, jako zemře heterosexuální pár, ale oba dva vymřou, protože sami v sobě nemají tu druhou část, která by byla tím protějškem. To je dobrá otázka, děkuji za ní. Za čtvrté, sám pán Ježíš používá Genesis a, a, a ten příklad jednoho muže a jedné ženy jako boží standard. To znamená, že někdo řekne, o, tohle to je to starozákonní, my máme to novozákonní, my máme Ježíše a Ježíš nikdy nemluvil o homosexualitě. A když se podíváte do Matouše do 19. kapitole 4. a 6. verše, tak vidíte, jakým způsobem pán Ježíš reaguje na otázku rozvodu. A, dobře, kolaříku, proč sem táháš rozvody, se bavíme homosexualitě, Nejjednoduše proto, protože zde vidíme, že Ježíšovou autoritou je jeho zapsané slovo. Ježíš je autorem jeho slova, Ježíš se odkazuje na své zapsané slovo a Ježíš nám ukazuje, že i před dvěma tisíce lety ta jediná autorita v otázce sexuality, v otázce manželství, v otázce rozvodu, v otázce to, jak to funguje, je boží neměné slovo v Genesis. Pán Ježíš odpovídá v Matoušovi 19, Farizeum, Nečetli jste, že ten, který stvořil člověka, od počátku učinil je jako co? jako muže a ženu a řekl, proto člověk opustí oce i matku a přilne ke své ženě a ti dva budou jedno tělo, budou spojeni. I když žena byla zata z muže, navrátí se k mužovi a budou spojeni zpátky dohromady. Takže již nejsou dva, ale jedno tělo, co tedy Bůh spojil, ať člověk neodděluje. Tak ten boží standard pro manželství je vždycky a všude, a za jakýchkoliv okolností, v jakékoliv kultuře, na jakémkoliv kontinentu, v jakékoliv době, jeden muž, jedna žena na celý život. A přátelé, pokud postavíme manželství na lidské autoritě, a to je to, co dělá svět kolem vás, a to je to, co dělají někteří vaši liberální přátelé, že staví otázku manželství na lidské autoritě, kde je to svazek mezi zpřízněnými dušemi. Hlavně, že se mají rádi. Vždyť oni mají celoživotní závazek. Vždyť oni mezi sebou mají naprosto oddaný, ať už heterosexuální nebo homosexuální vztah. Tak pokud založíte manželství na lidské moudrosti, potom není jeden jediný důvod, proč manželství by mělo být omezeno pouze mezi dvěma osobami. Protože ta rovina, na kterou jste se vydali, je, je šikma. Když půjdete směrem lidské moudrosti, která říká, je úplně jedno, jestli je to muž s ženou nebo muž s mužem nebo žena s ženou, jakmile opustíte boží moudrost, jakmile opustíte boží stvořitelský záměr, tak vaší fantazii se meze nekladou. Proč by potom mělo manželství končit pouze mužem a mužem? Na základě jakého standardu? Proč by muž nemohl mít tři ženy? Případně proč by jedna žena nemohla mít tři muže? Proč by si někdo nemohl vzít strom, proč by si někdo nemohl vzít oceán, proč by si někdo nemohl vzít svého křečka nebo psa, kterého mají rádi. A pokud si myslíte, že jsem, se zbláznil, tak někdy otevřete noviny, zjistěte, co se děje ve světě, kde lidé si berou za manžela oceán nebo svého kocoura, se kterým žijí už 12 let. Dokonce jedna žena si vzala sama sebe. Nikdo jiný na světě nebyl dost dobrý na to, aby si ho vzala, tak si musela vzít sama sebe. Proč, proč, by potom manželství mělo být omezeno na cokoliv jiného? Proč by nemohlo být mnohoženství? Proč by nemohly být pedofilní vztahy? Proč by si 40-letý muž nemohl vzít sedmiletou holčičku? To se, děje. to se někde děje a z některých zemí i v dnešní době, já jsem minulý týden četl příspěvek na Twitteru od jedné ženy, která propaguje LGBT, která říkala, i děti mají rádi sex. I děti, míněno mladší 15 let, si užívají sex s dospělými i mezi sebou. Co by mělo bránit dospělým si brát děti, když jejich láska je vzájemná? Jste někde slyšeli ten argument? Proč by se nemohli vzít, když se mají rádi? Když se mají rádi, proč by si 60-letý muž nemohl vzít 7-letou holčičku, když oba chtějí? A já doufám, že rozumíme tomu, kde to všechno končí. To je ta šikmá rovina, na kterou se svět vydává a po které svět klouže. Mnohoženství není problém, perofilní vztahy není problém. Manželství se zvířaty není problém. Proč by si otec nemohl vzít svoji dceru? Hlavně, když se mají rádi. Ne? Kdo jste vy, abyste mu řekli, že si ji nemůže vzít, protože jediným standardem, který máme, je láska když ta láska je upřímná, když ta láska je vzájemná, proč by si sami sebe nemohli vzít? To je stejný argument v homosexuálních vztazích a to je stejný argument, který uslyšíte za 5, 10, 15 let, možná daleko dříve i v těch ostatních věcech. A v některých zemích už to začíná prosakovat a už tyhle ty další argumenty přicházejí do popředí. Ten složitelský záměr v celém vesmíru je plný, plný doplňujících se protěžků. Všimli jste si toho někdy? Slunce a měsíc, ráno a večer, den a noc, moře a souš, rostliny a zvířata a stvořil je jako muže a ženu. Pokud nám pán Bůh chtěl naznačit v Genesis, že by to mohl být muž a muž a žena a žena, potom nám dal špatný záznam stvoření, kde máme tolik doplňujících protikladů a to je, to je ten kontext, do kterého zapadá muž i žena. A tak každý pár hraje svou nezaměnitelnou, doplňující se roli. Homosexuální vztahy nejsou součástí Božího plánu stvoření. To je to, co vidíme v knize Genesis. Homosexuální vztahy, jak za chvíli na konci našeho semináře uvidíme z listu Římanů, jsou důsledkem spoury hříšníkům proti svatému Bohu. A homosexuální vztahy jsou v listu Římanů v první kapitole označeny jako, jako ta nejvíc do očí bíjící spoura proti Pánu Bohu. Ten, ten největší, to největší ovoce, nejvíc zřejmé ovoce spoury hříšných lidí proti svatému Bohu. Ten druhý text, do kterého vás chci vzít velice rychle, je text, který se týká Sodomy a Gomory. Určitě jste o něm slyšeli a možná jste také slyšeli naše liberální přátelé, kteří vám říkají, že Sodoma a Gomora není o tom, co jsme vždycky 2000 let věřili, že Sodoma a Gomora je. Jsou to města, která jsou synonymem pro extrémní hřích a soud. Ježíš používá Sodomu jako varování blížícího se soudu a vy si určitě pamatujete na to, co se stalo. Že dva andělé přišli do Sodomy, aby varovali Lota před trestem, který uvrhne Bůh na toto město. Lot je vzal k sobě Romu a my v Genesis 19. kapitole čtvrtém verši čteme historický záznam toho, co se odehrálo. Dříve nešli ulehli, míněno Lot s těmi hosty, anděli, kteří přišli, muži města, muži Sodomy, mládenci i starci, všechen lid bez výjimky obklíčili dům a pokřikovali na Lota a říkali mu, kde jsou ti muži, kteří k tobě v noci přišli. Vyveďte k nám a tě poznáme. Vy víte, co znamená, a tě poznáme, že? Vy jste četli v knize Genesis, Adam poznal Evu a ta otěhotněla. To, že celé město, to, že všichni muži z města stojí kolem toho, tohle domu, tak to není o tom, my bychom chtěli jejich facebookový účet, my bychom chtěli jejich adresu, my bychom si je chtěli přidat na Twitter, abychom je mohli následovat. Když oni říkají, vyveďte ven a tě poznáme, tak mluví o tom, aby jsme s nimi měli intimní styk. Ta otázka je, proč tahle města byla trestána. Jakého jeho hříchu se. Dopustili, Protože to, co je očividné, a to co, to, co naši liberální přátelé řeknou, a ta struna, na kterou oni budou hrát, a ta lež, kterou se vám budou snažit namluvit, je, že tím hříchem bylo to ta, ten násilný homosexuální vztah. Tím hříchem bylo, že oni obklíčili toto město, tím to, to, tento dům, a tím říchem bylo, že oni chtěli přinutit tyto dva muže k tomu homosexuálnímu vztahu. A tak očividné je, že tato pasáž je o skupinovém násilném pokusu o homosexuální znásilnění. To, to je očividné. To je, to je to, co je v té pasáži. Ale zajisté tato pasáž nemůže být brána, nebo někteří lidé říkají, zajisté tato pasáž nemůže být brána v potaz v diskuzi o milující, dobrovolné, oddaném homosexuálním vztahu. Rozumíte, co chci říct? Já chci jít do Sormy a Gomory, proto abych vám ukázal, homosexuální vztahy jsou říšné a někdo přijde a řekne, ale ty si pleteš hru, hrušky s jabkama, protože tam se jednalo o násilný homosexuální vztah, ale my v 21. století mluvíme o dobrovolném, láskyplném, oddaném z obou stran vztahu. Někdo řekne, zajisté soud na co domů nebyl kvůli homosexualitě a pokud ano, tak kvůli její brutálnosti, což je jiné než ty homosexuální vztahy, které dneska máme. Ale přátelé, v Ezechielovi, v 16. kapitole, 46. verši a dále, my čteme, že hospodin napomíná Izrael a připomíná při, uh, přirovnává je k Sodomě. Uh, v Ezechielovi 16, 46 a 47, uh, pán Bůh říká, hospodin říká, tvou mladší sestrou sídlící zpráva od tebe je Sodoma a její dcery. Nejenže jsi chodila po jejich cestách Páchala jsi jejich ohavnosti, a to slovo ohavnosti bude velice důležité, ale zakrátko omrzela se zvrhala na všech svých cestách do skázy více než oni. A pak ještě v 50. verši to stejné. Povyšovala se, pardon, povyšovali se a páchali přede mnou ohavnost. Odstranil jsem je tedy, jakmile jsem to spatřil. A tak pán Bůh, Hospodin říká, že Soroma páchala ohavnost. Říká, že Izraelci páchají ohavnost. A to je proč je to důležité, je, protože to slovo pro ohavnost, které je zde použito, ať už u Soromy a, a, a Gomory, anebo zde nyní u Izraelců, kteří se dopouštějí té stejné ohavnosti jako Soroma, je slovo hebrejské to ebach. A je to stejné slovo, které je použito v Levitiku. Zde se popisuje dobrovolný intimní styk. Rozumíte tomu? To znamená, ta slova, která pán Bůh používá, jsou slova, která by nás neodkazovaly na něco násilného a tím pádem my bychom mohli říct, o, když teda to není násilné, ale je to dobrovolné, tak je to v pořádku, hlavně když se mají rádi, ale pán Bůh nám dává slova, která mluví o dobrovolném intimním vztahu, o dobrovolném intimním kontaktu dvou osob stejného pohlaví a to je to, co ji budíme za malou chvíli. V Novém zákoně je Sodoma opět spojována s homosexuálním způsobem života. V Jurovi v sedmém verši, Jura nemá žádné kapitoly, tak jenom Jura 7 znamená Jura 7. verš. A podobně Sodoma a Gomora a okolní města, která stejným způsobem jako oni plně propadla smilstvu a odešla za jiným tělem, odešla dobrovolně za jiným tělem. Rozhodli se, že toto udělají, jsou předložena jako příklad, když nesou trest věčného ohně. A tak zajisté má měla mnoho hříchů. Byla pyšná, byla tam sociální nespravnost, ale byla tam také ohavnost, homosexuální, dobrovolný způsob života. Jehož pouze jedním ovocem bylo, že muži z toho města potom také přišli, aby se dopustili toho, toho násilného nebo toho pokusu o, o násilní homosexuální kontakt. Další pasáž, do které vás chci vzít, je Levitikus 18. 20. kapitola, velice důležité. Leviticus, 18. kapitola, 22. verš. Hospodin říká ve svém zákoně, s mužem nebudeš souložit, jako se souloží s ženou, je to ohavnost. To slovo ohavnost, opět stejné slovo, dobrovolná intimita. Levitikus 20. kapitola 13. verš. Kdyby muž souložil s mužem, jako se souloží s ženou, Oba spáchali ohavnost, jistě budou usmrceni, jejich krev je na nich. Několik věcí. První z nich je: Všimli jste si zde nějaké podmínky? Muži milujte své ženy jako Kristus miluje církev. Je tam nějaká podmínka? Muži milujte své ženy jako Kristus miluje církev, když vám dobře uvaří. To by byla podmínka. Muži milujte své ženy jako Kristus miluje církev, když jsou na vás hodné. To by byla podmínka. To by znamenalo, když jsou na vás zlé, tak je nemusíte milovat jako Kristus miluje církev. Když muž souloží s mužem, jako se souloží s ženou, oba spáchali o hlavnost, jistě budou usmrcení jejich krevě je na nich. Je zde nějaká podmínka? Je zde nějaká podmínka, když spolu souloží muž s mužem, ale mají se skutečně rádi? Je zde nějaká podmínka formou, když muž souloží s mužem, ale, ale, ale budou v tomto vztahu celý svůj život a, a mají tu soulož homosexuální, až potom, co vstoupili do manželského svazku. A potom je zde výjimka, ale, ale pro ty, kteří jsou násilní, tak to jsou ti, kteří, kteří mají zaplatit životem za tento hřích. Není zde žádná podmínka. že? Hospodin nám zde nedává žádné podmínky. To znamená, i ten dobrovolný, i ten nedobrovolný by byl hříchem, a samozřejmě ta první otázka zde je tedy, o jakém hříchu se zde mluví, Ta druhá otázka je, jestli se vztahují tato přikázání na křesťany, kteří nežijí pod Mojžíšovým zákonem. A tak jaká na to odpověď? Že? Protože někdy lidé přijdou a řeknou, tohle je zákon, tohle je starý zákon, tohle je, je prostě to, co bylo ve starém zákoně pro Izrael. A jak na to odpovíme? Ta první věc, kterou si potřebujete uvědomit, a která je nesmírně důležitá, je, že Levitikus je knihou. Jak byste ji charakterizovali jedním slovem? O čem, o čem je Leviticus? Co třeba knihou svatosti? <laughs> Kdybyste četli knihu Levitikus, tak je to kniha o svatosti. A to slovo svatost nebo svatý se v ní zmiňuje 80krát, 7 krát je to, je to boží standard svatosti. A Levitikus od 17. kapitoly je nazývána kodexem svatosti. Jestli chcete vidět, co znamená, že Bůh je svatý, jestli chcete mít bázeň před svatým hospodinem, jestli chcete poznat, jak nádherný a čistý a dokonalý a jedinečný Bůh je, jak bezříšný je, jak jsme my zkažení, potom si přeštěte od Levitikus dál kodex boží svatosti. Pokud si myslíte, že jste dobrými, pokud si myslíte, že se můžete postavit před Pána Boha se svým, se svojí vlastní spravedlností, podívejte se na boží svatost do božího kodexu svatosti. A ten hlavní příkaz v božím kodexu svatosti je v Levitiku 19.2. Určitě ho znáte, on je zmíněný v Novém zákoně a poštol Petr ho připomíná. Buďte svatí, proč? Protože vám to řekli vaši faráři? Ne, buďte svatí, neboť já, Hospodin, váš Bůh jsem svatý. Pokud jste znovuzrozenými, váš Bůh je svatý a vy máte být svatými. Na základě vašeho znovuzrození máte žít svaté životy a tak. Levitikus 18. kapitola nám dává základní pravidla ohledně intimnosti. Pán Bůh nám ukazuje hranice intimnosti. Pán Bůh nám ukazuje, jak manželství, jak intimnost, jak sex fungují nejlépe. A přátelé, sex je jedinečný, intimnost je jedinečná, jsou stvořeni pánem Bohem, jsou to dobré věci, které patří do manželství mezi jednoho muže a jednu ženu. Nepatří mezi muže a ženu před manželství, nepatří do vašeho chození, nepatří do vašeho, do vašeho období zásnub, patří do manželství, kde jsou k oslavě boží a jsou to dobré věci, ale mimo manželství jednoho muže a ženy, ať už v heterosexuálních stazích nebo homosexuálních stazích, jsou říšné. 18. kapitola 6. až 27. verš. Incest je říšný. Kontakt s ženou v jejím měsíčním období je špatný. 18. kapitola 19. verš. Cizoložství je špatné. 18. kapitola 20. verš. Homosexualita je říšná. 18. Až 20, 18. kapitola 22. verš. Zoofilie je špatná. 18. kapitola 23. verš. A tak si všimněte, že ostatní sexuální hříchy také nejsou nějak ohraničeny. Že kdybyste šli do, do té knihy Leviticus, tak byste si všimli, že ostatní hříchy nejsou ohraničeny. Incest, ale když se mají rádi, tak mohou. Zoofilie, ale když se mají rádi, tak mohou. Stejně tak jako homosexualita není ohraničená, protože se jedná ať už o... o, o O to, že obě strany chtěly, anebo že chtěla jedna, jenom jedna strana a druhá strana, byla přinucena, znásilněna, což je, což je, což je hrozné, hříšné a, a, a je, to, je to naprosto zdrucující pro tu druhou stranu. To nechceme brát na lehkou váhu. A tak si všimněte této skutečnosti, že nic nenaznačuje, že například incest je v pořádku, pokud je mezi dospělým člověkem, který má opravdu rád nějaké dítě, a to dítě má opravdu rád rádo toho člověka. A chtějí si být věrní po zbytek života. Ten boží příkaz, který zde máme v knize levitkus, je absolutní ve všech těle těch oblastech bez jakékoliv výjimky. Já to doufám, že vidíte v božím slově. A proč je to důležité? Protože někteří z našich liberálních přátel by nám rádi vnutili, že když písmo mluví o homosexualitě, tak se právě mluví o té násilné. A že, že v minulosti, ve starém zákoně byly otrokáři, kteří vlastnili otroky a, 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 prostě muž vzal svého mužského otroka a, a, dělali s ním věci, které se nepatří. A, a to je ta homosexualita, o které písmo mluví. A nebo že muž vzal někde nějakého chlapce a znova spolu dělali tyhle ty věci, ale že dnes jsou homosexuální vztahy úplně o ničem jiném. A to, co se vám snažím ukázat, je, že nic není vzdálenějšího od pravdy. To, co naši liberální přátelé dělají, je, že jejich základem, jejich autoritou není písmo, jdou do světa, berou lidskou Moudrost, to se pak snaží napasovat do písma, a dostanete kočko-psa. A nakonec ta, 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 ta boží autorita jde stranou a vyhrává lidská autorita. A to je to, co se vždycky děje, když se snažíme dělat kompromis se světem. Jedna autorita bude muset být umlčena a v našich liberálních kruzích nebo mezi našimi liberálními přáteli je to vždy autorita božího slova. A tak boží slovo mluví absolutně o všech typech homosexuálního jednání. A v homosexuálním jednání nebo u homosexuality je problém vždycky v pohlaví. Vždycky to, jaké pohlaví má kontakt s jakým pohlavím, nikdy tam nehraje roli věk, nikdy tam nehraje roli ochota a nikdy tam nehraje roli závazek. To v písmu jednoduše nenajdete. A všimněte si, že v Levitiku 2013, kdyby muž souložil s mužem jako se souloží ženou, oba spáchali ohavnost, jistě budou usmrceni, jejich krev je na nich. A tak si všimněte, že Hospodin říká, oba spáchali ohavnost. Oba šli do těchto věcí dobrovolně. Kdyby to byla pouze jedna, jedna, jedna část toho svazku, která šla dobrovolně a druhá šla nedobrovolně, Pán Bůh by neodsoudil oba dva? pán Bůh neodsuzuje člověka, který byl znásilněn. A už je to žena, která byla znásilněná mužem, nebo muž, který byl znásilněn mužem. A to my vidíme například v Deuteronomii 22, 25 až 27, že tam, kde je ta osoba, ať už v heterosexuálním kontaktu nebo homosexuálním, v tom nevině byla znásilněna, nechtěla v tom být, nechtěla se účastnit tohoto hříchu, tak pán Bůh říká, má být potrestán pouze ten, který ji k tomu donutil. Ale když zde hospodin říká, že oba mají být Potrestání, tak nám to opět, znova, velice jasně, důrazně, a je to jasnější než 10 tisíc sluncí, ukazuje na to, že se jedná o obousměrně dobrovolný vztah. A tak to, co jsme viděli v Genesis, je naprosto stejné, co vidíme v Božím svatém zákoně v Leviticus. Ale s tím je spojená jedna další otázka. Protože si někdo možná řekne: Dobře, dobře, kazateli, tak jsme šli do Leviticus, ale i kdyby Leviticus mluvil o dnešním typu homosexuality, co na tom? Proč? Proč by nás vůbec se mělo zajímat, co říká Levitikus o dnešním typu homosexuality? Jaké jsou ty argumenty, které jsou tam venku? Levitikus mluví o hodně divných věcech, které dneska stejně nedodržujeme. Máte někdo na sobě džínovinu a bavlnu a, a, a nějaké umělé vlákno momentálně? Tak, tak, tak jdete proti knize Levitikus, protože ta říká, že váš oděv má být z jednoho materiálu zasadili jste na svém poli kukuřici, pšenici a vedle toho ještě nějaké dýně, no tak jste se zbláznili a jdete proti listu Levitikus. To znamená, jako děkujeme za tvoji přednášku, ale my víme lépe. Levitikus je totálně na nic, že jo? protože jsou, je tam spousta věcí, které dneska nedodržujeme. A kdo jsi ty, aby si nám říkal, že zrovna věci ohledně intimity dodržovat máme? Já jsem naprosto nikdo, ale pán Ježíš tomu má hodně co říct a říká to ve svém slovu, a to je proč my jdeme do Bible. I když lidé argumentují, nikdo tyhle ty věci nedodržuje, a tak bychom vůbec Levitikus neměli brát v potaz, tady je několik důvodů, proč Levitikus musíme brát smrtelně vážně. Ten první z nich je, že jako následovníci Ježíše Krista my nebereme starý zákon jako nerelevantní. Není to tak? My ho nebereme jako nerelevantní. To znamená, my nejsme zachráněni z dodržování zákona, že? My jsme spaseni ze skutků, ale jsou to skutky Ježíše Krista. My jsme zachráněni z dodržování zákona, ale je to Ježíšovo dodržení zákona. My jsme zachráněni skrze žití svatého života, ale je to Ježíšův svatý život, který byl žit na náš účet. A tak jako následovníci Ježíše Krista jednoduše nepřijdeme ke starému zákonu a neřekneme, jo, můžeme ho vyhodit. Život v nové slouvě je, je samozřejmě jiný než pod starou. My smíme jíst všechno, že tam, kde Izraelci nesměli jíst vepřové, my smíme jíst všechno. Zachování určitých dnů je dobrovolné, nemusíme uctívat v sobotu, je, je, pro nás pro křesťany je to neděle, protože Ježíš byl zkříšen v neděli, Duch Svatý byl seslán v neděli, prvotní církev se scházela v neděli, protože oslavovali Kristovo Tíšení, samozřejmě obětní systém chrám kněží, oběti byly nahrazeny, ale to neznamená, přátelé, to, že tyhle ty věci, které jsou také v Levitiku, které měly svůj důvod pro izraelský národ, to neznamená, že my najednou jako křesťané, následníci Ježíše Krista a poštolů, řekneme, že tedy smilstvo je úplně jedno, cizoložství je úplně jedno, nemorálnost je úplně jedno, vraždy jsou úplně jedno, homosexuální vztahy jsou jedno a jsou nyní bohulibe. Rozumíte tomu? Jsou věci v Levitikus, které neplatí pro nás, pro křesťany, měly svůj smysl, měly své místo pro izraelský národ, ale je tam mnoho věcí, které dnes stále platí i pro nás jako pro křesťany. A pokud byste chtěli rozpustit Levitikus na základě toho, že jsou tam věci ohledně pole a oblečení, takže homosexualita je prostě úplně v cajku, tak potom to můžete klidně převést do smilstva a říct, ale je úplně v pohodě, když se vyspíte s vaší sestrou v Kristu před svatbou. A můžete říct cizoložství úplně v pohodě, protože už se nás netýká to, co je napsáno v Levitikus. Když se mi líbí tvoje auto, tak tě můžu zavraždit, protože už se mě netýká to, co je v Levitikus. A já doufám, že rozumíte té nesmyslnosti, která z toho pramení. A za druhé, nic v Novém zákoně nenaznačuje, že bychom neměli brát Levitikus v otázce homosex, sexuální svatosti vážně. Pán Ježíš v Novém zákoně, hlava církve, odkazuje na Levitikus 19.18 víc než na jakýkoliv jiný starozákonní verš. Petr i Pavel citovali z Levitikus, když mluvili o svatosti a další novozákonní autoři se nebojí vrátit do knihy Levitikus k tomu, aby nám ukázali, jak máme žít jako svatý, boží lid, pořád ve světě těch platných věcí, které nám Bůh dal v knize Levitiku za třetí odkaz na intimnost v období toho měsíčního cyklu ženy, tak tam rozumíme tomu, že se opět jedná o něco, co je spojeno s Izraelem, který měl ten, ten rituální proces očišťování, proto aby mohli přijít úctívat hospodina, proto aby mohli přinášet oběti, museli být čistí, museli se, se očišťovat. A my chápeme, že v, novozákonním, v, Novém zákoně je čistota stále důležitá, ale, ale už se nejedná o tu rituální čistotu, umít si ruce, vyměnit si oblečení, vykoupat se, pokud jsem se nějaké mrtvoly, pokud jsem se dotkl někoho mrtvého, pokud jsem byl v, v přítomnosti někoho, kdo byl kdo byl třeba poskvrněn tím měsíčním cyklem ženy. A, a nejedná se o tu rituální čistotu, ale v Novém zákoně je to vždycky exkluzivně ta morální čistota, do které samozřejmě zapadá i ta otázka homosexuálních vztahů. Kromě otázky intimnosti... A, v tom měsíčním období ženy nový zákon opakuje všechny věci z Levitiku, z 18. a 20. kapitoly, které se týkají sexu. Tak my vidíme, že ta otázka u žen je opět něčím, co je v Izraeli, otázka čistoty toho rituálního očišťování. Ale cizoložství je stále říchem v Matoušovi 5.27. Incest je stále říchem v 1. Korinským 5.1. polygamie je stále říchem v 1. Korinským 7.2 a 1. Timotejovi 3.2. Homosexualita není výjimkou v 1. Korinským 6 a 1. Timotejovi 1. Oni stále mluví jako o hříchu. To znamená, nenechte se zastrašit, nenechte se zmást, nenechte se opít někým, kdo má světské myšlení a snaží se vám říct, že, že Boží myšlení je stejné jako světské. Bůh ve svém slově promluvil jasně. Bůh nekoktá, Bůh nemektá, Bůh, Bůh neříká něco, čemu my nemůžeme rozumět. Problém není s tím, že by to bylo nesrozumitelné. Problém je s tím, že je to pro lidi těžko zkousnutelné a těžko stravitelné. Ale pro nás, kteří milujeme Krista. Pro nás, kteří jsme z jeho milosti zachráněni a vykoupeni. Pro nás, pro které je Kristus hlavou církve, pro nás, pro které je Boží slovo nejvyšší a jedinou autoritou. My se jim chceme sytět, my se jim chceme živět, my chceme Boží slovo, aby proměňovalo naší mysl. A, a k Boží slávě chceme tuto zprávu hlásat dál. Ne, ne o tom, že já, který jsem v heterosexuálním manželství, tak jsem daleko lepší než, než vy ostatní, ale, ale protože jsme hříšníci, kteří s ostatními hříšníky sdílí evangelium. A chceme pro všechny, aby byli na cestě pokoj. Chceme pro všechny, aby poznali Pána Ježíše Krista jako spasitele a vykupitele z hříchu. Mimochodem, než se podíváme do listu Římanům, to je předposlední pasáž, do které vás vemu, já jsem na začátku zmínil, že v tomto světě je ohromná propaganda LGBT a je ohromná, ohromný tlak z té malé skupiny, která, která miluje tyhle lety zvrácenosti, která vytváří tlak na sekulární společnosti, na křesťanskou společnost. A je velice smutné, že mnoho kazatelů i v dnešní době stáhne ocas mezi do nohy a utíká a nestojí na pravdách božího slova. Jenom abych vám dal malý příklad. Znáte někdo Amazon? Už jste někdo nakupovali na Amazonu? Amazon.de, Amazon.uk, možná nakupovali jste někdo na alza.cz, to není reklama pro Alzu, ani mi za to neplatí. Alza nebo MOL nebo něco takového. Amazon je největší internetový obchod světa, je v Německu, je v Anglii, je v Americe samozřejmě. Před několika týdny Amazon začal stahovat knihy, nejenom křesťanské, ale i sekulární, od autorů, kteří říkají, že homosexualita je něco, co může být napravitelného. Že to není něco vrozeného, že to není něco, s čím musíte žít zbytek života, ale že je to něco, z čeho se můžete dostat. Sekulár by řekl: Můžete se z toho dostat, můžete se z toho vyléčit. My, jako křesťané, bychom řekli: Je to hřích, z kterého potřebujete činit pokání a potřebujete najít větší naději a něco lepšího, pro co žijete, být zachráněni v Kristu. Ale ta propaganda, ta která je tam venku, je tak ohromná, že Amazon, největší obchod internetový na světě, stahuje knihy tohoto typu. Stahuje knihy autorů, kteří v minulosti žili homosexuálním způsobem života a nyní nežijí homosexuálním způsobem života, už jsou věřící nebo nevěřící. Facebook, Nástroj na ohromnou cenzuru, který, který propaguje homosexualitu, který propaguje LGBT, který propaguje potraty, ale na druhé straně, když někdo chce propagovat to, že lidé mohou být zachráněni z, z heterosexuálního smělstva, že lidé mohou být zachráněni z homosexuálních vztahů, že lidé mohou být vykoupeni a zachráněni a žít svatý život, a tak to jsou věci, které jsou cenzurovány. A tak proto to je doba, ve které žijeme a proto my musíme rozumět písmo. Tak velice rychle, a ještě, ještě v pár minutách Římanům první kapitola, která nám předkládá nejvíce detailní a nejdůležitější vypořádání se s otázkou homosexuality. Římanům 1 je klíčový verš v celé Biblii, který nám ukazuje na to, kde je původ těchto věcí. Homosexualita není nemoc, na kterou potřebujete brát prášky. Homosexualita není nemoc, která je nevylečitelná. S homosexualitou se nerodíme, tak jako bych mohl říct, já jsem se narodil s jednou zdeformovanou rukou, já jsem se narodil jako heterosexuál, já jsem se narodil jako homosexuál. Římanům 1, 18 až 32 nám říká, kde se, kde se tyto tužby, hříšné tužby berou v 18. až 20. verši my vidíme zjevení božího hněvu. My vidíme boží spravedlnost, která je zjevená skrze zprávu Evangelia. 16. až 17. verš. V 18. verši vidíme boží hněv, který je zjeven skrze potrestání bezbožných. Pán Bůh soudí bezbožné. Pán Bůh soudí hříšníky. Pán Bůh soudí heterosexuální smilníky. Odplatou za hřích je smrt ve všech případech, na všech frontách. Zloději. Odplatou za hřích je smrt. Lháři. Odplatou za hřích je smrt. Všichni potřebujeme vykoupení z našich říchů, ale homosexualita je v Římanům jedna, dána úplně na jinou úroveň. Je, je nám ukázána jako ten, ten, ten největší odklon, to největší ovoce zvrácené lidské mysli. A tak si všimněte, že tím problémem je, že nikdo není bez viny. A hříšnost lidstva je nám v listu Římanů v první kapitole zjevena je viditelná ve třech výměnách. A poštol Pavel ukazuje, to, že lidé jsou zvráceni, to, že lidé nenávidí Boha, to, že lidé utíkají od Boha, to, že lidé jdou proti Pánu Bohu, to, že lidé jdou za svými tužbami, je vidět ve třech stádích. První malé, druhé větší a třetí největší. Co je tím prvním stádiem, verš 21 až 23? Bezbožnost a nepravost lidí je zjevena v tom, že zaměnili slávu neporušitelného Boha za spodobnění obrazu porušitelného člověka a ptáku. Tože že lidé jdou od Pána Boha, to, že lidé utíkají od Boha, to, že lidé jsou zvráceni, to, že lidé jsou naprosto zkažený, to, že jejich mysl je zatemněná říchem, to, že jejich oči jsou zakryté, to, že jsou otroky svého těla, to, že jsou otroky satana, je v první řadě vidět tím, že zaměnili slávu neporušitelného Boha za spodobnění obrazu. Namísto toho, aby uctívali Boha stvořitele, se klaní totemům, se klaní stromům, se klaní moři, se klaní oceánům a klaní se svatým krávám a tady tomu a tám letom. Ale potom přichází ten druhý stupeň ve 24. až 25. verši, kde vidíme, že bezbožnost a nepravost lidí je zjevena v tom, že vyměnili boží pravdu za lež, Kořili se a sloužili tvorstvu víc než stvořiteli. To znamená, ta zvrácenost dále pokračuje, že oni slouží těmto věcem. Oni poznali Boha, ale nedali mu slávu a, a namísto toho si dělají nejrůznější modly. Ale za druhé, jdou ještě tak daleko, že vyměnili pravdu za a nyní se koří tvorstvu, namísto toho, aby se, aby sloužili stvořiteli. Ale potom za třetí, ten vrchol zvrácenosti, ten, ten, to, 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 to nejvyšší ovoce, toho, že lidé nenávidí Boha a jdou proti němu a zaměňují pravdu za lež a zaměňují boží slávu za, za, za slavu věcí, které jsou kolem nás, je ve 26. a 27. verši. A to je třetí krok v jejich progresi v hříchu, kde my čteme, že vyměnili přirozený styk za nepřirozený. 26. verš. Proto je Bůh vydal do potupních vášní. Jejich ženy vyměnili přirozený styk za nepřirozený a stejně i muži zanechali přirozeného styku s ženou a ve své touze se rozpálili jeden k druhému. Je tam to vzájemné. Muži s muži páchají hanebnost a sami na sobě dostávají zaslouženou odplatu za svoje poblouznění. To znamená, ty, ty, ty homosexuální touhy nejsou nemocí, nejsou něčím, s čím jste se narodili, není to něco, co je součástí vašeho DNA, tak jako bychom řekli: ale máš modré oči, máš takový nos, máš takou pusu. Ale jsou důsledkem toho, že lidé zaměnili pravdu za lež, jsou důsledkem toho, že zaměřili, zaměnili Boha Stvořitele za stvoření. A homosexuální styk, homosexuální kontakt, homosexuální život a praktikovaná homosexualita je důkazem lidské zvrácenosti jak moc jsou lidé schopni zajít. A Pavel říká, tady máte do očí bíjící příklad. Dvě věci, které do sebe napasují, se do sebe snaží napasovat. To je to, je to co apoštol Pavel říká. To je, jak, jak ohromná je ta jejich zvrácenost. A to je, na co Pavel hlavně poukazuje. Ale já nechci skončit tady na tom místě, já chci skončit v první korinským v šesté kapitole, protože první korinským nám dává ohromnou naději. A smyslem tohohle semináře není odsoudit a poslat všechny homosexuály do pekla. Smyslem tohohle semináře je nazvat hřích hříchem. Smyslem tohoto semináře je ukázat lidem, že je zde svatý Bůh, který nás stvořil, který určuje, co je hřích. Že Bůh mluví ve svém slovu o množství hříchů, ať už heterosexuálních nebo homosexuálních, tomu rozumíme. Rozumíme také tomu, že heterosexuálové jsou hříšníci, zasluhující si věčné odloučení v pekle. V tomhle tom smyslu jsme na tom všichni stejně. V tomhle tom smyslu je náš hřích možná bychom mohli říct stejný, protože za jakýkoliv hřích si zasloužíme věčné odloučení v pekle. Díky Pánu Bohu za to, že je dobrým zachráncem. Díky Pánu Bohu za to, že mnohým nedává to, co si zaslouží. Díky Pánu Bohu za to, že se oslavuje na spasení hříšníků, ať už heterosexuálních nebo homosexuálních. Ale smyslem tohoto semináře tak je také ukázat na to, že v té době, ve které žijeme, Nesmíme dát na to, co říká kultura, nesmíme dát na to, co říká lidská moudrost, která se mění rok za rokem. Ale potřebujeme stát neotřesitelně na pravdách písma, ne proto, abychom se vysmívali takovým lidem, ne proto, abychom těmito lidmi pohrdali, ale proto, abychom trpělivě, v lásce a s úctou o nich i s jejich hříchem mluvili. Tak jako s hářem mluvíme o lhaní, tak jako se smlníkem mluvíme o smilstvu, tak potřebujeme mluvit s těmito lidmi a láskyplně, srozumitelně, biblicky. Je volat k pokání a ukázat jim standard Boží svatosti, ukázat jim, jak se odloučili od tohoto standardu, ukázat jim, co je čeká, pokud nebudou činit pokání, modlit se za ně, toužit po jejich záchraně. A ta dobrá zpráva je, že Pán Bůh zachraňuje hříšníky a zachraňuje hříšníky z nejrůznějších hříchů. A to je ta ohromná naděje, která je pro jakéhokoliv člověka, ať už jste ve svém životě v heterosexuálních vztazích nebo homosexuálních vztazích byli kdekoliv. Žádná hlubina není dostatečně hluboká na to, aby vás pán Bůh nemohl zachránit. Žádný hřích není tak špatný proto, aby vás Kristus z něj nemohl vykoupit. A všimněte si v prvním listu Korinským v 6. kapitole 9. až 10. verši Pavel říká Korinským křesťanům, kteří sedí před ním, možná tak, jako vy sedíte naproti mě uprostřed louky. Což nevíte, že nespravedliví nedostanou do dědictví Boží království? Nemilte se. Ani smilníci, ani modláři, ani cizoložníci, ani rozkošníci, ani lidé praktikující homosexualitu, ani zloději, ani chamtivci, ani opelci, ani útrhači, ani lupiči nebudou dědici Božího království. Boží svěst je, je jedno, v jakém říchu si nebudeš dědicem Božího království. Hříšný člověk nemůže být se svatým Bohem na věky. Svatý, spravedlivý Bůh musí potrestat hřích. Ale všimněte si, že tady apoštol Pavel nekončí. V jedenáctém verši říká korinským, takový jste někteří byli vy. Vidíte tam? Takový jste někteří byli. Někteří z vás jste byli smilníky, někteří z vás jste byli modláři, někteří z vás jste byli zloději a chamtivci, někteří z vás jste byli opelci a někteří z vás jste byli lidmi praktikujícími homosexualitu. Ale již nejste. Jak víme, že již nejsou? Protože čteme dál v 11. verši, ale byli jste obmyti, byli jste posvěceni, byli jste ospravedlněni ve jménu našeho pána Ježíše Krista a v duchu našeho Boha. A tak ta jedinečná zpráva je, že pán Bůh zachraňuje hříšníky. A zachraňuje hříšníky i z, i z říchu, jakým je homosexualita. I když se lidé ve své zvrácenosti odvrátí tak daleko. Já mám dvě poslední věci předtím, než pozvu bratra Čerota. Někdo si možná řekne, to není fér, já jsem se takhle narodil. A ta odpověď je ano. Ty jsi se tak narodil. My všichni jsme se tak narodili. Ale to, jak jsme se všichni narodili, je, že jsme se narodili jako hříšníci. A to je, proč pán Ježíš říká, potřebujete se znovu narodit. To by byla, myslím si, dobrá odpověď na to, to není fér, já jsem se takto narodil. A někdo možná řekne, to není fér. Já nemám dar celibátu. Já, já, mám touhy vůči stejnému pohlaví a tedy, když pán Bůh nechce, abych žil ve svazku s stejným pohlavím, tak nikdy na dosmrti nebudu moc mít intimnost a nebudu nikdy moc prožít tu jedinečnou intimní lásku s druhým člověkem. To není fér. Ale přátelé, co svobodná žena, která nemá homosexuální touhy, ale má heterosexuální touhy, a nikdo si ji nevybere za manželku. Řekli byste takové ženě, že, že, že to je v pořádku? Svobodná žena v Kristu, která nenajde manžela, může mít stejný argument. To, to není fér. A taky řekneme, OK, tak, tak běž smilnit. To je, to je v pohodě, že si tě nikdo neveme a že nebudeš moc prožívat radost manželství, tak, tak běž a smilni. Což zbožný muž, kterého žena Skončila na vozíku, nebo on je na vozíku a, a, a od pasu dolů je, je chromý a jeho tělo nefunguje tím způsobem, kterým by potřebovalo fungovat třeba i v intimnosti. To není fér, já celý život nebudu mít intimnost. OK? Možná je v životě něco víc. A co je potřeba učinit naším Bohem, co budeme oslavovat, než jenom to, že budu mít manžela, než jenom to, abych se klaněl modle toho, že budu mít intimnost a budu mít sex. Možná je potřeba, aby naším Bohem nebyly tyto věci, ale aby tím byl Kristus a jeho oslavíme jako svobodní, jako lidé, kteří možná nikdy nebudou v žádném intimním vztahu, nebo je oslavíme v manželství, které je zbožné mezi jedním mužem a jednou ženou. A tak to jsou věci, které říká písmo, jsou věci, které si můžete dohledat, pokud jste si psali ty verše. A já bych nyní pozval bratra Jerota. Jerota Počkám. Bratr Jerot je v našem sboru čtyři nebo pět let. Jsme za něj velice vděční. Je z Texasu, velice zbožný muž. Já jsem ohromně vděčný za jeho život, za jeho svědectví, za to, co pán Bůh udělal v jeho životě. A já jsem chtěl, aby Jerot s vámi sdílel své svědectví. A já si ho dovolím přeložit a potom. potom

Hardships, good times, bad times, normal, normal family. A byli jsme taková normální americká rodina, měli jsme dobré chvíle, měli jsme špatné chvíle, ale nebylo tam nic jako těžkého, žádné utrpení, který bychom probíhali, takový normální život normální rodiny. Ale já v tom svém životě jsem vnímal ostatní lidi tím způsobem, že jsem si myslel, že oni mají jako lepší život, nebo mají jednodušší život, nebo nezápasí s tolika věcmi, se kterými zápasím já. A tak to byl ten pohled na lidi, kteří byli kolem.

i wanted to have the life that they had and not the life that i had and so as i became a teenager as i began uh, to like enter puberty uh, i was looking for joy happiness contentment

this uh, this coveting, this jealousy turned into uh, lust. It turned into something else. A opět já jsem vnímal lidi kolem, vnímal jsem jejich životy, záviděl jsem jejich jejich životy a až tak jako hříšně tužebně uh, jsem chtěl to, co mají oni a jsem to neměl. Uh, I hadn't found happiness in sports. I hadn't found happiness in friends, I hadn't found happiness in parties, I hadn't found happiness in all these other things. And so I decided to, uh, that maybe the reason why I was discontent, the reason why I was unhappy is because I was, uh, I couldn't find contentment and joy because I couldn't, I wasn't looking for

Find, contentment in those relationships. A tak jsem zkoušel přátelství, zkoušel jsem vztahy, zkoušel jsem nejrůznější vztahy a, a snažil jsem se najít právě toto to potěšení a to uspokojení, to štěstí, tu radost v těchto stazích. Ale pořád jsem nebyl spokojený, pořád jsem nebyl uspokojený. And so, um...

Uh, trying to find fulfillment in this person or that person or this relationship or that relationship and they all just were empty and A tak jsme chodili nebo chodil jsem s nejrůznějšími lidmi, byl jsem ve vztahu a snažil jsem se být jakoby uspokojen, najít štěstí a radost uh, v tom vztahu, ale nefungovalo to. Uh, and it wasn't until one night when uh, me and the guy that I was with at the time were at a party and uh, some of our friends got into a bad car accident. A potom jednoho večera, když jsme byli právě na nějaké takovéhle oslavě, když jsme byli na nějaké takovéhle party, tak uh, naši kamarádi skončili v těžké autonehodě. Uh, so and, and a tak já jsem chtěl jít právě s tím tímhletím uh, člověkem domů, protože jsem tam nechtěl vidět tu krev a všechny tyhle věci. death and about all these things because our friends almost died that night uh, And in that moment, everything that my mother had spoken throughout my life and all the things that all the things that she had uh, quoted to us from the Bible began to kind of click and I began to kind of understand what this longing was, what, what, what I was searching for. For so long. A tak najednou v ten moment všechny ty věci, které mě maminka učila, o kterých jsme uh, hovořili, tak najednou začaly dávat smysl. Najednou jsem rozuměl, že ten důvod, proč nacházím štěstí a radost ve všech těchto těch věcech je jednoduše, protože to nejsou uh, místa, kde bych ji nalézt měl. I remember God, I want a I, I, I I'm, I'm a not, not ten but, but noci já jsem řekl, pánu, Bohu, pane Bože, já si myslím, že to, po čem opravdu toužím, je vztah s tebou, uh, jako stvořitelem, a do jsem se snažil najít to uspokojení ve všech těch věcech, které ty jsi stvořil. So, uh, Začal jsem číst Bible, protože jsem si říkal, že to bude asi nejlepší způsob, jak mít vztah s Bohem. Uh, a když jsem četl písmo, tak jsem byl usvědčován z věcí, ve kterých jsem žil. Uh, I began to be convicted about um, the life that I had created in the community

uh i began to realize that my love for the lord was greater than um my love for his creation. A bylo to bylo to těžké protože jsem ty své přátele měl rád uh, miloval jsem je ale opravdu jsem si uvědomoval že jsem miloval stvoření a to co bůh stvořil více než svého stvořitele. And so after some time I, I separated from all of that and I changed universities even a tak jsem se musel z těchto věcí oddělit. Musel jsem uh, změnit i školu, na kterou jsem chodil. Zapojil jsem se do uh, zboru, zdravého sboru, tam mě zapojili do učednictví a, a najednou bratři v Kristu mě začali vyučovat o tom, jak žít uh, zbožný život k boží slávě. Uh, and that growth led me to realizing all of the things that I I wanted and everything that I had desired was sin and it was just from the the brokenness of our our humanity and our desire for creation versus the creator. A skrze ten atelate se sam souberu naše opravdu všechny ty věci po kterých jsem toužil tak belehříšně opravdu uh, i ten i ten souboj mezi tím chtít stvoření a stvořitele. Uh, and as I grew and as I've

A je to právě ta láska ke Kristu, kterou jsem měl, která mě přivedla zpátky do Čech uh, a, a pomáháme pomáhám v kuřimi Radkovi. Super, děkujeme moc. Uh, já mám pro Čerota několik otázek, které doufám budou, budou nápomocné i, i pro vás, že uh, v tom čase, který máme. Předoběrem, protože v tomto semináři bychom také chtěli mluvit o tom, možná jakým způsobem pomoci, jakým způsobem reagovat, jakým způsobem vést biblicky lidi, kteří zápasí s touhami, s tužbami po, po, po stejném pohlaví. Gerard žil určitou svou část tohoto svého života v takových vztazích jak jsme, jak jsme slyšeli. To znamená, možná ta první otázka je, že rote, když, když jsme mezi znovu zrozenými lidmi, tak rozumíme tomu, že jsme nejrůznějším způsobem pokoušení, že, že pokušení se nevyhýbá ani nám. Někdo, někdo zápasí s heterosexuálním pokoušením, někdo zápasí s homosexuálním pokušením. Jsme někde s bratřími, bratr se se mnou sdílí o tom, že, že, že zápasí v tomhle směru. Co by byla dobrá biblická rada, biblické vedení, uh, jak, jak bratrovi pomoc v tomhle tom směru. Uh, so, you know, you are among Christians, uh, brothers, uh, some struggle with uh, heterosexual, some struggle with homosexual thing, and, and somebody comes to you and they, they, they are like, hey man, like I, I need a help because I'm struggling. You know, what would be a good biblical, Christ-centered uh, guidance, answer, help? Uh, the first thing is, I think to combat the, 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 lie from or the the un, the worldview around us is that they are different. They are separated from uh, every other person. That they are this unique. Uh, community, this unique group. Myslím si, že první věc, která je potřeba udělat, je, že si potřebujeme uvědomit a bojovat proti tomu, co možná jakoby ta myšlenka, která přichází ze světa, je, že toto jsou nějací jiní lidé. Když někdo zápasí v tom homosexuálním směru, že, že jsou jiné, že, jsou jiní, že jsou jedineční, že jsou taková jako oddělená skupina, tak to potřebujeme překonat, toto myšlení. and to at the same time open up Yourself about and kind of help bring them into an understanding that uh, you're not like you don't view yourself, you shouldn't view yourself as better or less like a less of a sinner uh, than this person just because this person has a unique thing or does feels a unique thing that you don't feel. <try>

This they are different than this, or they have these feelings, and these feelings are different. And so, um, trying to help them understand that, like, this is just the feeling of sin, <laughs> and that I have feelings, and those feelings are not any different, and they're not any easier, and they're not any uh, harder. They're they're sin, and they they separate us from Christ. And so, helping level the Tak možná, i když ten hlas, který slyšíme z kultury, je o tom, že opravdu tady nějaká jedinečná skupina, jiná skupina, ke které bych, bychom se měli chovat jinak nebo brát je jinak. Takže ta skutečnost je, že my jsme všichni stejní, jsme na stejné úrovni v tom našem hříchu. A tou odpovědí je opravdu uh, Kristus a uh, to, to vypořádání se s naším s hříchem uh, díky, díky Jeho milosti. Uh, and to make them feel <laughs> Dobré je také jakoby, uh, pomoci jim v tom, aby se cítili pohodlně v tom sdílet se o těchto věcech. Um, some fear or some about or about it. To, že možná lidé někdy mají strach z toho sdílet ty zápasy, které jsou v jejich srdci. Protože i když svět, který je kolem nás, se snaží přijímat lidi, kteří jdou tímto směrem, tak stejně je tam pořád dost lidí, kteří je nenávidí a opovrhují jimi. Or maybe even -like about who are in that a možná i mají zkušenost z nějakých zborů, kde uh, s nimi křesťané mluvili nekřesťansky, kde, kde se k ním nechovali uh, s tou křesťanskou láskou. A tak jim vyjádřit a pomoci jim porozumět tomu, že je nevnímáte jako někoho, je potřeba se štítit, uh, od koho byste měli dát ruce pryč. Že se na ně díváte jako na hříšníky, kteří jsou zachráněni Boží milostí. A moje druhá otázka, potom můžeme dát, jestli máte nějakou otázku vy. A pokud jedna, tak já budu mít třetí otázku potom. A druhá otázka by byla, myslíš si, že je rozdíl mezi tím, jak vést, pozbudit, uh, dát biblické poradenství člověku, který zápasí uh, s heterosexuálními tužbami a, a rozdíl v tom, jak uh, uh, budu vést a uh, biblicky, biblicky radit člověkovi, který má uh, homosexuální tužby? Would there be like a different uh, approach for a, a person who struggles with like a heterosexual desires like lusts and, and homosexual uh, desires and lusts or would, would the approach be The same. What do you mean the approach? Like, who? like uh, if I'm trying to help them, if I'm trying ah, to guide them, okay, if I'm yeah. trying to, like. Mm. Uh, the, the approach is relatively the same because it's uh, an unbiblical desire to desire anybody outside of your spouse, which can only be the person of the opposite sex from you, according to the Bible. A ten, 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 ten přístup ten přístup by byl stejný, protože rozumíme tomu, že ať už se jedná o heterosexuální nebo homosexuální tužby, které jsou vyjádřeny vůči komukoliv jinému než vaší manželce v manželství, kterou může být jenom ta manželka, tak jak jsme viděli na základě písma, tak jsou hříšné. To znamená, v tomhle tom je, ten, je ten přístup stejný. Je nějaká těžkost desire.

Potom, když vás Pán Bůh změní a vykoupí a zachrání a promění, tak můžete skončit v manželství, v heterosexuálním manželství se zbožnou ženou, ale někteří lidé, kteří třeba mají homosexuální touhy, jestli to si pamatuju všechno dobře, co, co Čerod řekl, tak to nutně neznamená, že skončí v heterosexuálním manželství. V tomhletom směru to pro ně možná bude těžší

a tak je potřeba jen pomoci porozumět tomu, že ano, pokud milujeme Krista, následujeme Krista, chceme žít zbožné životy, k o slávě, tak zároveň nemůžeme být v homosexuálním vztahu a tam bude ta těžkost v tom, kde oni budou možná zápasit jiným způsobem. Dobré, moc děkuji. Máte někdo nějakou otázku, kterou byste se chtěli zeptat mě nebo, nebo Čerota? Tamhle sestra slečna. So if you have a if you have a homosexual couple, they get saved, they get redeemed, uh, but uh, you know they, they, they would not have that inclination to the other opposite sex uh, to end up in a marriage. Uh, could they still be uh, in like a relationship without the intimacy? Uh, what would be your opinion, your take on that? Um. I, I would find it extremely difficult um, for any person no matter what inclination you feel to be in a relationship with somebody and not who was at one time previously a physical relationship and not in some way desire physicality again or just be tempted with it like in our thinking to like want it again Já bych, našel, já bych to našel extrémně obtížné být v nesexuálním vztahu s někým, s kým jsem předtím byl v sexuálním vztahu. Ať už je to heterosexuální, ať už je to homosexuální. To znamená, pokud jsem s někým žil, pokud jsme s někým byli a byli jsme spolu intimně, ať už muž a žena nebo muž-muž. Tak potom, potom co mě Kristus vykoupí a zachrání, tak společně žít jenom jako být spolu bez intimity, tak našel bych jako extrémně obtížné, nebýt pokoušen, ať už je to v jakékoliv uh, úrovni homosexuální nebo heterosexuální. like a helper a a complement and that these two like fit together in a way not just physically but like they fit together in a way that was unique and different. A to some aspects especially v tom kázání je že Aramsevou byly byly stvořena Eva byla stvořena jako protějšek nejenom fyzicky ale ale celkově jako osoba celkově jako bytí proto aby byli spolu opravdu jedinečným způsobem. So when two people

tak tam nedochází k tomu, že by toužili potom vzájemném biblickém doplňování, protože k tomu je stvořen muž a žena, aby se doplňovali. Oni chtějí člověka, který naplní jejich potřeby, chtějí člověka, který uh, jim jako v tomhle tom způsobu pomůže. A taky kdyby mohli uh, obstát v tom, že spolu nebudou intimně,

A tak celý ten vztah byl založen na nebiblickém základu. Ale výborná otázka, dobrá otázka. Já, já jsem moc rád že, že rozmínil, že je to stejné jak v heterosexuálním, tak v homosexuálním případě lidé, kteří jsou heterosexuálně orientování, nebo jak to říct správně, tak, tak my zápasíme, my toužíme, my, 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 jsme pokoušeni v naší mysli a je tam ten, je tam ten neustálý boj. Tak tamhle vzáru máme ještě jednu otázku. Ja, já se volám, já tě špatně slyšel, jsem tu první část, to znamená, když, se, když máme transsexuála, když se muž narodí, na, narodí třeba v ženském těle, je stále brán za homosexuála, se když Jestli je brán stále za ho, homosexuála. So, uh, when you have a transsexual person, mm -hmm. uh, if you have like a man who was born in a woman's body, mm -hmm. uh, would you still consider him or, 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 or this person to be entering into a homosexual relationship Uh, You know, so you have a mm -hmm. transsexual man who was born in a woman's body, but now he enters into like a um, yeah. Um, great question. <laughs> uh, so when we're speaking about just simply like transsexuals. Um person who who experiences uh, who feels that they are transgender. člověk, který se cítí, že je transgender. Uh, they feel that they, they feel a tak cítí takové jako rozpojení mezi tím, jak se cítí a mezi tím, jak vypadají. Um the ale problém, který to přináší, nebo problém, který je s tím spojen, je, že my nemůžeme spolehat na naše city, na naše pocity v žádné oblasti. Já mám, já mám cit, pocit, že je úplně v, v pohodě jezdit 180 po dálnici. But that is not good. Ale to není dobré. One, the is awful. Jedna, protože D1 je šílená. A za druhé, protože je to nemoudré a můžu někoho zranit, zabít. A tak my nemůžeme důvěřovat našemu srdci, můžeme důvěřovat pouze Božímu slovu a tomu, co Boží slovo říká, že je dobré a že je Bohu libe. A tak i když máte osobu, která se cítí, že není tím pohlavím, kterým se cítí vevnitř, um, nebo nemá to tělo s tím pohlavím, we, we can't can't tak potřebujeme rozumět tomu, že tyto city, tyto pocity nemohou přebít a nemohou trumfnout to, co říká Bůh ve svém slovu. And so the relationship in its foundation, regardless of how they've transitioned, is built upon a fallacy. a tak a potom takový vztah by byl založen na, a, na, na, na špatném základu. A já bych tomu, jsem moc na to, co si řekl Čerte, já bych tomu jenom dodal, že a, jsem naprosto souhlasný se vším, co si řekl a dodal bych, Pán Bůh je svrchovaným Bohem a Pán Bůh je jedinečně svrchovaným, všemocným Bohem, který má všechno pod kontrolou a, a Pán Bůh nás stvořil, každého jednoho takového z nás, jaký jsme měli být. Pán Bůh, pán Bůh neudělal chybu. Pán Bůh nás stvořil s naším tělem, a dal nás do té doby, do té kultury, do toho města, do té rodiny, ve které máme být. A, a je to, myslím, prorok Izajáš, ve kterém se píše, že naše srdce je nejvíce, nejvíce převrácené ze, ze všech našich údů. A my vidíme krále Davida, který v Žalmech přikazuje svému srdci, tady jak se cítím, tady je co si myslím, ale, ale bere boží slovo a říká, říká svému srdci, jak má správně přemýšlet. Nejde, nejde tou cestou a těch pocitů a tak jo, to je dobrá odpověď. Nějaká, nějaká další otázka? Dobré, my vám ještě jednou moc děkujeme, že jste přišli. Doufáme, že to bylo nápomocné, doufáme, že to bylo k boží slávě. A kdybyste chtěli přijít ještě osobně mluvit, tak čeroty, já jsme tady ještě asi dvě hodiny, můžete přijít, můžete mluvit. Kdybyste chtěli napsat e-mail, můžete jít na křesťanékuřim.cz a tam je e-mail, telefon na mě. A kdybyste jeli někdy kolem Kuřimy, moc rádi vás uvidíme v našem sboru. já se pomodlím a propustím vás na oběd. Hospodine, děkujeme za tvůj jedinečný plán stvoření. Díky za to, že jsi nás stvořil jako muže a ženu. Hospodine, děkujeme za to, že jsi nám dal své slovo, že můžeme vědět, jak život funguje nejlépe ke tvojí slávě. A hospodine, děkujeme za to, že tam, kde jsme pokoušeni, že není žádná zkouška, která by byla na naše síly. Děkujeme, Hospodine, za to, že jsi vedle nás, že si nám dal Ducha Svatého. Děkujeme za to, že nám dáváš své slovo. A tak tě prosíme, pane, aby v této době, která je taková, jaká je, kdy, kdy i mezi křesťany máme spoustu otázek a, a nerozumíme věcem a, a slyšíme ze světa nejrůznější světskou moudrost, která je zvrácená, která jde proti tobě, která je výsměchem tvému stvořitelskému plánu aby si nám dal moudrost v tom uplatňovat Boží slovo. Abychom milovali lidi, kteří žijí způsobem, kterým který žít nemají, abychom s nimi věrně a láskyplně sdíleli evangelium. Hospodine, děkujeme za tvou milost, že zachraňuješ ty, kteří si tvou záchranu nezaslouží. A mě, moji ženu, moji rodinu, a lidi u nás ve sboru zde na Slesku, děkujeme, hospodine, za to, že není žádný hřích. A který, který ty by si nemohlo odpustit. Děkujeme, hospodine, za to, že tam, kde lidé přicházejí z tvé milosti a činí pokání a odvrací se od tvého hříchu a, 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 a prosí tě o záchranu, že ty se od nich neodvrátíš. Děkujeme, hospodine, za to, že jsi dobrým bohem a že i kdybychom měli prožít zbytek našeho života v osamocení, že nejsme sami. Děkujeme, že vrcholem našeho života Není intimita, že vrcholem našeho života není manželství, ale že to, pro co žijeme, pro koho žijeme, jsi ty, tvá vůle a tvé království. A vím, že to není lehké, vím, že se mi to může dobře říkat, když mám manželku a pět dětí, ale, Hospodine, to jsou věci, které ty říkáš ve svém slovu. Děkujeme za Krista, který po téhle zemi ve svém plném lidství chodil jako muž bez ženy který žil v celibátu a který nebyl méně hodnotný, který neprožil méně hodnotný život, méně naplněný život, ale který žil život ke tvoji slávě. Děkujeme ti za něj. A Jeho jmenu se modlíme. Amen.